Dámy a pánové, dneska jsme policajti a Fast je zločinec, který ukradl naše srdce a jdeme ho zapásnout a zničit. Už ho vidím, chlapci, ujíždí mi. Či kde? Vyblokoval autobus málem. Tady tu, tady... Popelnice. Já mám to zase nezatáčí to auto. Jsem mu v zádech. Trošku? No. Ty vole, on má červený smoky, no. Botmene. Yeah. Ty pičo, je. Yeah. Narval se, vole. Máme ho. Kamo. Pit, hezký. Box. Dobrý, yeah. Otoč ho, tak. Box, tak, vícovej mu tam, dělej. Nevadí. Jo. Držíme ho, yes. Ty koko, profíci. Tohle bylo hodně dobrý. Dobrý box, ty vole, dobrý, box ando, jedu. Tak ty možná zkusím tady ten trik. Nevím, kde jsem zas. Kde jsi zas? Hoši, nerespawnujte se, nepomáhá to. Ty vole, ty jsi na druhé straně, vole. Já se zabával. Haló. To jsi docela Magorman. Magorman. Naboural jsem. Uhni houkama, NPCčka to nezajímá. Právě, taky si mám problém docela osobní. Promiň! Ale chvíli, co jsem trefil. Bál jsem. Trefil. Já vím, ale tak potrefená husa, tady jedeš taky. Kamo, NPCčka. Tak když jedeš taky do protisměru, netrefí, čekám, že jedeš do protisměru. Nejel. Ale Botmane! Čuky mě pitnu! Kamo, Botmane je úplně go. Botmane! Botmane je úplně go. Si ubližujete. Botmane je úplně... Oni! Zahnul! Do uličky zkází. Projel mi. Bože, ale co vy děláte? Máte problém se sloupem! Jau! Zachyte ten sloup, nechám ho pokácet! Kdybys mě cuky nepokálet, tak už to máme. Co to je? Kamine. Nech ten sloup pokálet. Kamu, proč jsem nemohl dostat tu supru, vole? Proč musím jo, vzít tady tím, hele? Úplně jinam a jsem za tebou, veď? Hele, pozor, Boďo. Ty krte! Sorry, že jsem takhle skáču, ale v popisku. Máte když tak naše hackery. Má tam meruňku, malinu a citrus. Budeme tady si je kopíte. Na Levno Shopu, který je i sponzorem našeho hauzu. Vás jsem zpomal! Zastavte vůz! Musíš říkat ty, když to přijíždí. Mamo! Dostaň si magor! Po mě střílej. Jo, my už jedem! O, ale je, kde jste, ku... Nevěděl, že k nám berou žalby do akademie. Já jsem se zvolil! Pojď, čuky! Teď to nejde projet, nejde to, omlouvám se. Už jedu. Kamo, NPCčko mi pomáhá víc jak ty. Nebojte, chlapi, jsem tady, jo, on je nade mnou! Kamo, on je zas dole? Yeah! On je někde jinde, chápeš? Kamo, no to je fultro, tady ta hra! Já jsem viděl fastu jednou! Mamo, nemám, skáče! Wofa! Ale ono to šmíká to! Dobré, Botman. Už jedu! Uhni, ale! Jsem tu! Pozor, Boťo! On furt žije. Ty... Jo. Oši, jeďte! Kamene! Kde jste? Já už jedu! Objíždím! Kámo, byste, to je v píči, já jsem vám nechával prostor, ty vole, to jo, už nikdy jenže, neudělám. Jo, já jsem naboral dosloupnu, víš? Aha, chápu. Jsem tu! Pojď, ber ho! Takticky! Vedle! Ale jeho! Ale tak co děláš, on je první Dominik! Sami friendly fire! Kamo! Jo, NPCčko! Krpál mě, pičo, vyjebal! Dělej! Help! Ne! Dobrá! Jo! Ne! Mamo! Kleště! Box! Yes! Yes! Ruce! Ruce! Kamo, já říkám nohama! Kopil jsem policista, ukazuj děkáče! Já taky! Hlavně taky nesmíme zapomenout na merch, který máte taky v popisku. Takže když tak,
nakupujte. A k tomu jsem si ještě pro vás připravil nový merch. Moji novou kolekci Golden Edition je ze zlaté nitě, jakože fakt zlatý. Jsou tam penály, flašky, baťohy a nová mikina, takže určitě běžte a kupujte. Máte dokonce označení, že je to Golden Edice, takže budete speciální. Konečně to nechci písně ani sérii. Kámo, na to, že jsme tě neviděli tři čtvrtě hru, jakoby... Tak mám 13 checkpointů, no. Vy jste se projížděli, ty pičo, s Botmanem, chápeš? Ne, ty jsi to trolil, od té doby, co jsi měl... Ne, vy jste to trolili. Tak byla řetězová reakce na zbytek toho. Ale já si myslím, že dneska složím patovat songu já, ty velmi z toho hňáče, to tady dneska není. Kámo, jako no. Sorry, já se přiznávám, bylo to tragický za můj jako pohled. Takže no, fakt tragický. Já jsem vás asi tady, vole. Kámo, nejlepší bylo, že já mu si říkal, že jedu dobře a najednou on byl na mostě a já jsem pod mostem. A kámo, já jedu za ním jak dement, úplně si říkám, jo, teď ho trefím a najednou tam stojí policejní barikáda a já jsem to narval tyhle do toho, do plotu, úplně jsem se potočil a potmen do mě, že jo. Kámo, rozáču, ty jak to uvidíš, ty vole. To jako... bylo nové comedy club. Ale já jsem to nechtěl, Yeah. Já jsem závodník. Já nejsem lupič, já jsem závodník. Jo, teď jsem to říkal. Dobře, Boťo, tentokrát budeme lepší, jo? Zatím nic, prostě, Hoši, rutinní prohlídka teda. Rutinní prohlídka, já jsem jenom závodník. Ještě nehoukám, ještě nevíš, tady jsem vlastně. Píču, jste povolený, ty spoilery! Už ho vidím. Spoilery, ty spoileruješ teď. Spoiler alerty. Jedu. Ty spoileruješ teď. Overtake, pozor. Jedu tam, hop, dobrý dobře den, já, policaj. Kolegové, vop, jedu docela dobře, to je, jedu životku dobrý, Dominiku, tak já si tady a píčím. Dobrý den, nashledanou. Berte box? Box! Kebab box, vop, kolegové! Ty vole, kolegové! Ty vole, NPCčka skurvené, uklidněte se. Pozor! Ty magore. Dobrý. Tak jedem. Klub. Na vítězství. Zastavte vůz! Nemůžu, honí mě policajti. Ne, to jsme my, ty nebyle, co ty... Dal jsem ti boost. Honí mě policajti. Pardon. Pozor, kus. Do píče. Ty magor. To jsem nechtěl. To píče. To jsem nechtěl, kluci. Trval jsem barák. Jo, přičuchni mě k němu, dobrý. Do píči, nevejdu se, já jsem přibral. Jsem přibral, kurva. Dobrý, kde? Tamhle! Tyhle tady je úplně zásahová jednotka. Máme ho nahlášený. To je debil. Nahlášení? Tady jsem. Nahlášený. Hodně na piču checkpoint. Už chápu, proč se ti to tak blbě bralo tady, vole. Ano. A ono hlavně toho auta je, vole, úplně takový, že... Ono klouže jak debil, no. Donduz, je to na tobě. Jo. Ty pičo, ale ty jsou, kámo, ty NPCčka jsou horší, jak vy vám říkám. Ne toho, to jsi ještě mi neviděl, kámo. A mám ho, ty pičo, nezaparkoval jsem takhle hloupě, ne? Počkej, kámo. Dobrý, díky. Měli jednoho. Já jsem díky. To blbě zatočil. Boňa, dobrý den. Aha. Kámo, taky jsem nevěděl, že tam má cestu. Kurva. V klidu. Mamo, uni! Nech mě, otoč mě. Tak, dobrý, čau. Box? Do píči, mám? Další policaj. Mám? Drž. Špatný, kurva, vás tady je. Vás tady je hoši, uklidněte se. Necovej. Jedu. Ty pičo, dobrá mrda. Tak čau. Zahodím ho. Počkej, teď Jonda. Pojď. Pořádno mi jebni, dobrá. Bez šance. Tady má checkpoint. Jako Paťa bez dřeváku, Pit. Jedu pitovat. Ty vole, Botman mi docela šikanuje, vole. Dej mu, nastřel mu. Já mu nastřelím, vole. Vlasy. Tady jsem mu obočí, tady mám. Jsem doufal, že tam pojede. No co vyšlo? Počkej. To docela vyšlo. Jakoby pojď si tyhle úplně to tady na to. Pozor, teď ho pitnu já, jo, pozor, teď já. No tak pitni. Žbluňk. Žbluňk, takhle se pituje? To jsem... Ty vole, Jondo, do piče, ale mě ulítla prdel. Dajzlu, kámo. Mám ho. Chlapi, ty pičo, odebal nás asi trošku. Ty pičo, lampa! To zprve! Tam byla lampa, já ho tam nevidím, chápeš? Já ho tam nevidím! Tak čágo bélo, šílenci! Čágo bélo. Už jedu. Budu potřebovat nový služebák. Já taky! Tak to nevadí, ale hlavně ho oddělení. Neboj se, toho dostane povýšení. Zabil 4 děti! Ty kokot! 4 děti zabil! Ne, já jsem jenom závodník! A pak je okrad jeho penízky! To nejde prorazit!
kurva. Je píči, je píči. Ty vole. Už nadížděj, jo, výborné, výborné. Já tankuju. Co si děláš? Tankuju. Parkuje, říkal. Parkuje, parkuje. Tady vyjedu. Mám nový služebák. Dobrý. Dobrý den. Lampa pojebaná. Kámo, vím ty lampy, ale... Proč je to tady tak tvrdý? Proč je to tady tak tvrdý? To je zvodný se. Dobrý. Piči. Tak naschle. Kámo, no 3 sekundy debil, 9 checkpointů. No. 10, dobře, 10, no. Čel jsem pro 11, ale bohužel, jste dobrý, prostě, jste dobrý. Ale dobrá, chlapi, tyto to povedl líp než předtím, výborně. Ale stejně jsi to botil, jakoby. No, ale kámo, já to nedělám schválně, tady to auto je hrozně rychlý. No, jakoby to, jeden z mála mám dva viny, jakoby, jo, s Boťou. No počkej, až budeš řídit tuhle píčovinu, vole, co jsem měl já. Asi odřídím se. Ty kámo, jak svině, dělám do píči. Dejte mi sprintera. Co je sprinter? No závodník, ne? To jsem teď já. Čum, 3, 2, 1, bum, džunda. Já totiž umím jakoby ruletu, já totiž umím to, a takže jsem jako, aha, tak nic. Ne, bude tvoje. Jste prostě na zelenou a postavili jste. Postavili jste. Dobře, chlapi. Bude tvoje, nikdy nebude. Já se štřu na vrtulníky, mě to nevadí. Chlapi, hledáme podvodníka s penězi. Tiskr si vlastní peníze a bere drogy. A teď je to závodník, jo. Pouliční závody. Bere drogy. Tak bys si zasloužil. Jo, bere drogy, na něj. Já jsem drogovej dealer. Tak cuky úplně mimo, jo, to jsem si povodil hnedka. Ale naštěstí tady je Jonda, ty vole, naštěstí tady Jonda. Tady vyjede, tady. Nech mě, prosím, půl. Prosím. Vidíš ho vůbec na té mapě, cuky? Já jsem čekal, že zajede sem, tady je checkpoint, ne? Já jenom takhle s dovolením projdu, se vám to nevadí, pane strážníku. Já, teď ho uním, vole! Kamu, tak, čau. To. Hoši, já jsem tady si dával pauzu na kafe. Teď prosím, Boďo, už jsem se rozehrál, vole. Strážník Rex, jméno mé. A kurva. Píču, civilista. Co, kdo tady je z té strany? Nazdár, tady nepojedeš, vole. Pojedu. Nepojedeš, ti říkám. Nepojedeš, teď mi to patří, teď ta ulice. Já. Nic. Teď ta ulice mi teď patří, vole. Dobrý. Ty vole, to vám to říkal, mě to patřilo, ta ulice. Tvé Boďo se tě hrozně pounil, vole. Já ti počkej. Řekni názor. Co je to za nebyl? Jo. Neboj se, vyhnul jsem se, jsem týmovej. Bacha, bude zahýbat do uliček. Neboj, už. Už po něm, já teď zase vlastním tu ulici. Nazdar. Minul jsem. Moje ulice, ty zmrde. Pozor, co vám, pozor. Dobrý, výborný, dobrý. Dobrý, výborný. To povlastil teda, chlape. Ale jako narazil se aspoň, víš. Vidím, připoju se do kurvy. Kurva, zahnul mi. Zahnul. Ne. Máš ho, fast, jo, ale. Ne, je tamhle, dobře. Neublížil jsem mu moc. Trefil jsem se, ale moc ho to neudělal. Já jsem trefil na sloup, co jsi říkal? Moc ho to neudělal. Neudělalo, no. Pičo, těžká! Já se rozjebal vůbec v rubník! Těžká, 10, 50, 22, 1, 5! Uhni! Tady nepojedeš, ti říkám. Já to vlastním, ty ulice. No tak ty seš totálně v píči, chlape. Ty pičo, to je ale v píči. Tak ty seš prdili, vole, no. Tady policie jménem zákona, vole, respavněte vozidlo. Respawněte vozidlo! Ty piči! Jménem železního zekona! Ty vole, Boďa, jenom 3 body, za něm horší než Dominy! Já šetřím na vrtulníky. To je co říct, docela. Počkej na vrtulníka. Tak to nebudu hrát. Jo, my jsme si řekli, že dneska dáme 2 hry, protože kluci chtěli... Nechtěli. Ty vole, mě ujebal. Tady jede, tady. Já to teď vlastním, ty ulice. Pojď sem, ty mrkajzníku. Tady čurák, bejtí. Jsem se mu hned patá. Mrkvolo. Ty pičo, mám ho, no jež, dej mu. Kde jste? Kluci, mrdni můj, dobrá, Fásťo. Nechte ho zatančit. Zatancuj si se mnou. My to teď vlastníme ty ulice, vlastníme to. Dělej, Fásťo, se zadu, tam. Jménem zákona, znovu nespavněte vozidlo. Nemáte nárok, nespavněte vozidlo. Co je, Boťo, nervy? Je to mrožný. Není možný. No piče, vole, dej můj. Není? Dobrý, strčím tě. Ty pičo, dobré, jdu po něm, uhni. Já už vyjdu. Dolů s ním. Ty pičo, to je smrt. Točí se. On se točí. On se točí, já to jebe, vyfajcím. Dolů, hoď ho dolů. Těžký brýt. Dobrý, hoď ho dolů. To musí zás. Yes. Hoď ho dolů. Ty pičo, se vzpomnul. Je. Dobré, úplně na druhé straně. 30 sekund. Ježíš, to je on čoší.
I tu NPCčka, dobrý. Pacha, projíždí uličku temnou. Pozor, jedu. Jak to nevyšlo? Otevřel mi dveře někdo. Pro následovník Johna. Někdo se mi sem vloupal. Kurva, kolegové. Ty jsou horší občas. Umřel jsem, jsem mrtvej, jsem mrtvej, nemám puls, nemám puls. Ale už není třeba. Ty mám podíl, kolik že máš bodů? Sedm, dobrej. Sedm? Mej jako cuky, to nie je dobré. Kámo, jako jakmile máš míň bodů než já, tak to jsi piči. To si takže počkej, Botman sedm, cuky devět a Fast 13. Já měl deset. Neubírej. Takže teď mám, já mám zatím tři viny, zatím jsem nejlepší jako bys vás. Amory dá plný počet. Teoreticky buď měl vyhrát, anebo mít dva body. Tak pojď ty vole, pojď mi. No, to má závodník. Nejseš debile. Podvádza, už zase podvádza. Jak za tam skočil? Protože jsem skokán. Roku. Sloupej. Ty byl tady tři ještě jeden, ty byl, a jo, takhle si to myslel s tou suprou. Tam jsou tři. No, tam jsou tři, ty jako závodíš. Já jsem říkal, že kdybych radši dostal tu supru, vole. Koho už mám na SPZC napsáno? Co? Už nic. Já tam mám napsaný NG. Nevím, co to znamená. Not gonna lie, vole. Ty pičo, to se řídí hrozně tam to. No, ty jsem to koloval. To se řídí hrozně. Tak to jo, ty vole. Já tady vidím toho druhého závodníka, mám si vzít toho druhého. Jo, vem toho druhého klidně, ber ho. To vyřeší kolegové, nech to být. Fast, já teď ho pitni, ale. No tak ty pičo, a jaj. Jdeš naparkal tam. Zaparkuj tam. No tak! To se fakt nevymotám! Ne, my tě nepustíme. To píči! Jak to tam kámo, ještě zarazil? Kámo, to je koko, tady to auto. Hrozně, no. Není to jednoduchý. No. Dobře. Tak jedem, pojď. Ale trošku rychleji, zbyt se to rozjížděl, ta pičovina. Dobrý, už jedu, hoši, jedu po hlavní. Jedu po hlavní, cítím ho. Vedle? Já mám ho! Cože? Uchu, takovou mrdu jsem ti dal, ty se za ní nehnul. Kolegové, jsem na to. Pozor. Jeď, dal jsem ti zádnost, přednost. Mrd! Dobrý, fajn. On je úplně v pohodě, kámo. On je úplně v čilu. Dobře, jsi mu najel. No, zaparkuj ho tam. Ty vole. Mě to nezajímá. Dobrý, jsem za ním, hoši, jsem mu v patách. Tak. No a ber ho. Ty pičo, ještě ti pomůžu. Dostal těžký naváděný. Fajn, jako. Docela to dobře dopadlo. Nepouštěj ho tam, nepust ho tam. Dobře, buď. Tady ho přiděláme, ty vole, nepřiděláme. Nepustím ho. Dobře, fajn. Nice. Ty pičo. Ber ho. Kurva, dobrý, ty co to je? Co mi tady buklo? Ne. Cuky, dobře ty. Sorry. Já ho zastavím ho. Nezastavím. Zastavíš tak, jak se je svůj krvní tlak! Ty vole, jak mě to zastavte otočilo. Zastavte vůz! Nezastavím, ne, nikdy neunu, spravedlnosti! Tak ty dostaneš granát. Ty pičo, ale písička. Asi hovno. Hop. Je. Hop. Jeď fast, já tě otočím. Já jsem dobrý. Ty kamu, vole, ještě tě tady otočím. Tady je strom vyjebanej, pičo. Fast, jsme v piči. My v piči. Jsem uvízl. Uvízl jsem. Tak? Co děláš uvízlu? Vízl jsem. Ronaldo, McDonaldo. Good. Uhni. Dělejte. Já už přijím po něm. Pěkně ty. Dobrý. On je kluský, on se namazal určitě. Už jdu po něm. Ty pičo, nejdu. sorry. Ale byla to mrda docela, to musíš uznat. Dělej, musí couvat jenom, nemákám. Dobře, tohle, pojď, ty píče, tohle mám vyšlo, nebo dobře. Dobrý, hoši. Ty vole, to jako hodně tiž gama, patej to, hodně. Mám minutu na pět, hoši, nesmíme hoši, opustit. Daleko. Kam ti ujíždí? Úplně do prdele, kámo, myslím jsem to. Patná odbočka. Dělej. Kámo, on tam zajel do nějaký uličky, skurvený. Dej, motám piče, jak špína v kyblu. Ty pičo. Civil. Civil. Já jsem se šel proletět. Hoši, byl tam civil, sorry. Nazdar. Kamo, co je? Čau. Já jsem zastavený. Doufám, že tady vede nějaká cesta. Asi ne. Civil mě otočil. Sledu to na něj. Už jedu. Ty vole, ale ty civilové jsou normálně retardovaný. Kravo, to je naháníčka roku, ale. To jo, ty píče, že? Držu. Pojď ho, zdržuj. Mamo, pomoc. Já nemám. No do tak! Píče! Dobrý, 12, jenom 12. Yes!
Ty píčo, ale jako zdrál se vám jako fakt dobře. Jako jo, no, ale to auto jak klouže, kámo. A nejhorší je na tom, ty vole, to jakože, ono ti to furt spawne na tom samém checkpointu. Ano, ano, úplně někde prdeli. Protože to je hrozně blbý, ty vole, že ty vždycky, když se respawneš, tak ti to dá úplně do zádu. Ale dobrý, kamo. Ty vole, já jsem zoužil, jako udělal jsem tam hodně dobrý kličky, vole. Final round. Mně taky přišlo, že jsem jel docela dobře, ale pak jako se Final round, kdo to bude, kámo, ten poslední? Kdo vyfasuje, vole, pojď. Kdo vyfasuje pro to fasu? Kdo vyfasuje, ty vole, to? Já, no píči! Já! Aspoň to máme jistý tým, no, tak máme, tak jsme tři vítězové, chlapi, když se něco pokazí. Já to nechám, já vám to nechám, jo, jo, domluvíme se. Dáte mi půlku výhry? Jdi do prdele, mrtko! Ano, vole. My jsme zákon! Proč bych ti dával půlku koblihy? My jsme zákon! Ty nejseš nic! My jsme zákon! Ty nejseš nic! Pojebal jsem vás. Jo? Kudivé. Nebojebej zákon. Proč to se mnou točí? Nevím, ale sloup betonový. Kámo, uhni, ten druhý závodník mě ojebává! Tam je závodník nějaký. Jo, ten. Bude supra. A on neví, že po něm nejdem. Prostě. Pozor, Fázo, pozor! Pojďte! Jdu! Já jsem se snažil, ale dostal jsem do zadku. Čo, pozor, uhni, já mám rychlejší spav. Nemáš. Tuhle díru jsem třeba v životě nejel, podle mě. No, protože já už mám úplně jiný checkpointy, hoši. Nevím proč, ale já mám úplně někde, vole, v Praze. Jo. Praze? Jo, tady mám třeba checkpoint, chápeš? Proč by někdo jezdil sem, chápeš? No, by si mohl říct checkpoint, jo? To je pravda. Ty píčo. A netrefíš. Ty veď bol fast, kámo, já jsem mohl hodit dolů, píčo! Kámo, já jsem mohl hodit dolů, úplně v klidu. Jo, jasný, bys úplně minul, ty kokote! No jasný, vole. Pak. Úplně bys to minul, úplně. Jel si úplně kam jinam. Mám se přidat píš ke skinheadům? Klidně, dělej. Au, střílej po mě, policisté. Pojď, já ho přijel málem. To si dobře udělal. Co to? Tady mě pojede jako kot. Haló! Tady je plot, kluci. Bacha na to, jo, je tam plot. Jo, vidím, no. Tak, dobrý, čau. Kam jede? Vás nabejtil, tak, čau. Tak, teď to vemuj tudy, tady je to docela kolize. Ne, ty píčo, už po mě jedou! Civil! Zastav! Nezastavím. Kamo, ty máš čistě jak kokot, Dominik. Nezastavím. Jo. Já jsem to poseral. To malý věci. Já jsem si nemohl rozhodnout, jestli projedu... Zastavím. Jako... Mamo. Zastavím, říkal jsem, že zastavím, pánové. A... Tady dělej, nice, to by bylo vycouvám, dobrý. To vycouvám. Sorry, nestíhal jsem to. Pozor, uni. Počkej. Dobrý, jedu, jsem tady. Ty vole, to jsou malý věci, to jsou malý věci, chlape. Uni. To jsou malý věci, tohle. Kamo, co se tady zase je? Pičo, kolegové, ser... Ty pičo, aha. To nejde prorazit, dobrý, už to vím. Zase ty vole, písnička nabrali. Už po třetí. Pem, perem, pem. Do píči, tady je to docela krize, dobrý. Dobrý. To jsou malý věci, ser na to. Pome. Dobrý, vycouvám to. Kamo, on má nějaký buz na tom autě teď. Au! Ty pičo, to byla mrdá. Ale... Mamo, držím ho. Pocha bude couvat? Neříkej. Ne, tak jako kdyby návodu kolegům, víš, pro kolegy. Dobrý, jedu. Teď se špíči, pijde, ale proč ty jsou ty kolegové skurvený? Ty mě docela bejtěj. Přibí ho, kurva, nevadí. Ty pičo, dostávám šikanu. Daj jim, týme! Jeden s tobou pět jednotek. Ty vole, vlastně on nám ujíždí ten píčus. A to bude mrdá jako kot. Nemrdla, viď? Do piče. Já jsem se pitnul sám, ty krása mrdá. Já jsem se pitnul sám, jako kot. To tam bacha, já jsem se prostě pitnul sám, chápeš? Dobrý. Do piče. Pojď, jeď už. Co čumíš, že píčus? Čekám na povýšení. Nedostane za tady to. To mě sralo, kdyby ho to spawnovalo dobře, vole. Mamo! To měl být čelní. Neviděl jsem nic. Já jsem mu dal jebu jako kávo, to si mi se udělalo. Neudělalo. Já musím vzít ten hloupej checkpoint tady, počkej, si ho jenom vemu. Dobré, dík. Jeď. Auto, pojď, pozor, ty pičo. Jeď. Super, fakt autobus, dobrý. Pojď, super. Pojď, fakt dobrý. Nezáleží na autobusu, záleží na tom, jestli se jmem nebo ne. Chápu. Chcete mě prostě zranit. Ubliž mu, střílej. Pozor, Fasťo. Friendly fire, pozor, do piči. Pozor! Dobrý. Ty vole, no, bomba, fakt, ty ve podruhu jsi ty trolil. Takobel. Au. To byla mrda docela. Jo, díky. Neseme ho. Nemáš vůbec, hele, Franto. Mám ten checkpoint, děkuju. Nemá, 7 sekund. Do piče.
Pusťte mě! Dobrý, dobrý, dobrý! Chlapi, kurva, oh. Co děláte? Teď vy jste to totálně dojebali. Nevím, co děláte. Těžký, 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 těžký. Ale to je to hrozně těžký, kamo, vy jste mě půlku hry ne, jako viděli a stejně jsem to nestihl, chápeš? To jednoduchý, brej! To je píči, to jsou malý věci. To jsou malý věci tohle, kluci. Ty píčo, fuj vole, hrozná hra. Kámo, dej ty vrtulníky na míň, bo mi jebne z toho už normálně. Ne. Tak dáme na tři teda. Dámy a pánové, bohužel jsme se museli přesunout něčeho bojovnějšího, protože ty vole, zločin nikdy nespí a bohužel upgradeoval. Máčo, skoro. Co dělá Fasťo? Jsem mám dělat triček, jo. Fasťo! Ty vole, já ho prostě ty vole, netrefu. Ty jak to řídíš? Pod most, jde pod most! Ty pod mostem, hoši, nemůžu to uhlídat. Jo, kamo, jo, faster! Kamo! Chlapci, máte jít do mě, on mě trolí, on mě třikrát trefil, faster! Ty vole, chápeš? Netrefil jsi. Netrefil jsi. Bylo ale těžko. Nahoru, nahoru. Nebyl jsem civile. Tak teď jste měli šanci mě rozhýbat. On se zašprajc. Čeky, pozor, uni, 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 uni. Uhybám. Ty pičo. More, ale jak jsem ti uhnul, chlape? Dobře, dobře, dobře. Jedu, letím teda. Ty pičo, to jsou velký, ale ty rakety. Kamu. To jsou mrdy jako kot. Jeřáb. Jí, super. Jo, máš mě, ty debile. Já jsem trefil Moriho, on mi tam vlítl. To je v píči. Mamo. Nice. Já jsem umřel, ale já jsem tady bez vrtule. No, měním helikopter. Měním helikopter. Tak, já jsem trefil omylem Moriho, chápeš? On mi vlítnul přímo do té trajektorie. Já taky. To jsou malý věci, to jsou kolegové, to je v pohodě. Halo? Když si přežije raketu. Halo? Ty vole, co je? Vleď, vleď! Všechno vedle. Fasťo, nezvedej to, nezvedej to! Nepodletím, ale mám to. Počkej, proč ty teď zahybáš? Já jsem myslel, že pojedeš po hlavní. Drift King. Okay. Už tam doje, hele. Ježíš mimo. Ty piče, to neumím řídit, hoši. Kde je, kde je, kde je? Ty králo, halo? Tak jsem pohyl. Ty si zem děláš prdel! Je na parkovišti, na parkovišti! Kámo, ono to bude po něm, už to neudělá! On to bochlo přede mnou a já jsem vyjel do toho výbuchu. Pod mostem. Tam jsi pod mostem. On to vzal tady, kámo. Je, ty vole, Fasťo, dobrý, potkali jsme se. Čau? Špatně jsem jel. Ty vole, ne! Kámo, ty máš ale štěstí a kokot! Já to vidím, jak to pouká kolem mě! Pičo, už ho máte, dobrý, ne, bacha! Já se píči, já se píči, já mám mrtvý píči. Měníme, ano, měníme helikoptéry, jsme chtěli říct. Kámo, ty máš štěstí jak kokot, jako já ho se tě měl tak třikrát zabít. Jako já jsem už taky několikrát, vole, to měl jakoby tip-top. Tak teďka znovu šance, chlapi, že jsem se sekl. No ale my jsme daleko, chlape. Jo, nevím kde. Já tamhle dole u obchodu. Ty vole, já se zob... Ty pičo. Hoši, velký věci, těžký. Těžký, exploze, kámo, obrazovka mi klepe. Nice, dobře, nice, dobře, nice, dobře, nice, dobře. To byla nefér taktika, nefér taktika. Tamhle. I pičo, my se tady setkáváme docela s Morim, máme docela kolizi. Prosím tě, mlču už s tou kolizi furt. Dobře, dobře, pardon. Je. Tak ale. OK, to byl cuky, to... Kurva, nice. Nice, nice, pěkně Morim. Byla naváděná, jakoby tato. To byla. What a kvalitní snip. Tak tady, hele. A on jede tady tou uličkou, tady kurva jedna. Kostel. Krávo. Krávo. Máte ho? On to prostě, ne. Nemám. Můžu ani zamířit. Krávo. Ne, kam je nám než? Já jsem trefil billboard. Kámo, kolik do kolika věcí jsem naboural. Halo! Kámo, ale ty máš štěstí jako kokot, boď, uni, cuky. Nice. Cuky. Dobře, tak to odpustil jsem ti, vole, tu tvoji narážku do mě. Jo, jo, já jsem právě ho cítil, víš, úplně. Se spawnul dobře. Ty piče, ale vrtulník, se spawnul dobře, kámo. Hrozně na piču spawn. Nelži. Tak, fakt jo, fakt je to daleko. Ale podle mě tady mám mostíky. Ty vole, zase se mi zobrazí tady ta, ty vole, tabulka. Ty pičo, myslou zemo, myslou zemo. To nevadí. Pozračil cuky! Kámo, je trolí, ale teammatey! Sorry, mě jako, to neletí. Když můžu střílet, tak už zase mě trolí. Mě to neletí, ale. Kámo, já jsem si ho splet s jiným autem, on vypadá úplně stejně. Já jsem naboural. On naboural, tam je fast, jo. Já vím. Jeď! Ne, Morio, nechci srazit už. Dobrý. Cílej, to, halo, mě to nestřílelo! Mamo! Nice, Smrde. Taky jsi nám posílal, ty vole. Mě to nestřílelo, kámo, jak on vyjížděl! Záda! Kecáte! Není možný! Kámo, ne! Ne, já jsem naboural. Kámo, já ho netrefím. Kámo, kdybych nenaboural, to stihnu!
Ty vole, dobrý. Yes. Nice. Kámo, ty máš tak, kámo, pojď, až si uvidíš moje video, kámo, ty máš takový štěstí. Ty jsi měl být třeba 4 gram mrtvej. Já dělám na mužce a cuky na mě ze zora, bum, vole. Mám tě podruhý na mužce a vás z boku mrt. A to se stalo asi dvakrát, kámo. Jenom na začátku ty pičo, pak lítají ty střely kolem tebe furt a nic. Ty jsi hrozný štěstí, ty buď. Počkej, jsem agent. Dobrý. Tak teď jsem si nezahrál, teď si nezahraju, chlapi. Vlastně řídí úplně na hovno vrtulník, myslíš si ho řídí dobře, vole, a úplně kazí hru. Macem vás. Je, schodíš, dobrý. Tam byli schody. Ty pičo, teď jsem dopadl na Batman. Nevěděl, že vrtulník nemůže chodit po schodech. Dobrý, z těch jsem checkpoint, ten je důležitý. Jsou nový vrtulník asi. Kde je na tamhle? Podle mě stálo život, ty vole. Vedle. Ser na to! Já mám zase štěstí a kokot, že jo? Magoři, serte na to. Je to nebezpečné, co ty chceš? Pojď do piče. Mori, vole, ty kokot. Mori mi prostě zabrýhral cestu, kapeč. To je piči. Kde je to spawny? Tamhle. Jsem si myslel, že mi fasci nabůráš, vole, jako typicky ty. Já jsem podmostem, kluci. Kamu, já jsem se tady otáčel, ty spříždil, ty jsi měl počkat, než se otočím. No, aha, tak to funguje, kam já jedu. Já se tady zabloudil, hoši. Nevím, se zabloudil pod mostem. A, kamu, kde ty jsi? Počkej, já vím, kde vyjede, bacha, já vím, kde vyjede. A kurva, já jdu zpátky, čau. Ne, tak jsem, to nestihl, no. Pojď na druhé straně, to piči. Letím rychlejc. Ty jsou nefair checkpointy, hrozně nefair. Letím rychlejc. Dobrý checkpointy právě. A helikoptera mi vynechává. Ještě ho zkusím ale dojebat. Neskusíš. Ser na to, zastavil jsem, v klidu. Dobrý. Ne, neubližujte mi. Je mrtvej, dobrý, tak já se jdu respawnu, mě vyrychává motor. Kámo, tohle auto je ale hrozný. Kámo, ono je možná lepší, když ti z něj kouří aspoň, protože jsi pak pomalejší a líp se to zatáčí, mně přijde. Chcete na to, nestřílejte mě. Pojď sem, ty bonde. Ne, nestřílej. Já ho nevidím. Nestřílej, říkám. Ty pičo. Kde? Zabil jsem cíl. Pod mostem. Au. Jau. Most. Bolí most. To by mohlo. Au, ser na to. Halo, kamo zase? Já jsem Matrix prostě, uklidni se. Most bolí. Jdu pod most. Kamo, to není možný tady to už. Já se otočím, jo, jenom. Kamo, to není možný, třeba ta štěstí. Ale kamo, vidíš to, kde to bouchá? Vidím, no. Těsně vedle mě vždycky. A zase jako třeba pětkrát. Zase mi vrtulník, ty píčo. Zase jako třeba pětkrát do píči. Je v garáži. Je to tak. Ty pičo. Jo, jasně, zase. Tak tohle bylo docela, mi to rozhodilo sandál, chlape. Jo, kámo, jebe ti? Yes. Ne! No. Dobrý boťo, dobrý. Konečně do píči. Tak kde ho máme? Jsem u vás, vole, hned. Sousedi jsme. Já takovýho souseda, vole. Ne, proč se i na to? Já to viděl, chlape, na to se vyser úplně. Tady, snažím se uhnout. V pohodě. Co mě otočilo? Budova, vole. Halo, dobrý. Zas! Já vždycky slyším jenom Moriho křičet. No, ty pičo, nice. Skoro! Ty pičo, už je to ale mrdá, vole, tady ta hra. Ty bude hrač, rakety ty pičo, a neberou nic, se mi zdá. Kámo, bouti mě přijde, že když máš 13 checkpointů, tak ti to pak spawne úplně na druhé straně od nich. Nevím, tam možná jenom smůla. Ser na to, cítím to. Film mě! Letěl jsi mě tam. Já vím, no, ale musel tady dopadnout. Pozor, jezap. Ne, ty nice, vole, to ty fakt dojet, tam ani dojet, ty vole. Ty vole, to bylo dobrý, jako kot. Už vím, jak se cítil, Bouty, to fakt jako přes celou mapu, ty pičo, tam jedu. A oni mě vyjebou přímou checkpointu, chápeš? Do té doby se mě ani nedotknou. Ser na to. Ne. Aj ta krajta. Kámo, to není možný. To už seriózně není možný, vole, tady to. Nožný? Co já mám prostě za smůlu. Ty pičo. Dobře. Máš ho, dobrý, nice, já už si myslím. Let's go. Dobrý, veneš vyjede. Kámo, no, to nestíhám ani za piču, já to mám prostě přes celou mapu furt. Dobrý. Kde? Přes celou mapu jsem to měl. Kámo, já mám takovou smůlu v týře, takovou smůlu. 14 checkpointů prostě. Ty pičo. Kámo, fakt, ale si to bouchá pod ním, jeho to nadzvedává a nic mu to neudělá prostě. Ne, protože ty vystřelíš a já vyjedu na ten výbuch, víš? No ale pičo, jak je to možný do píči, furt. Kámo, jestli budu mít vrtulník, tak budu už fakt nasranej, ty vole, jako. Protože mi to fakt s ním nejde dneska. Nebo jako, jde mi lítat, ale nejde mi, kurva, máme auto, dobře. Kámo, jestli mi teď bude dávat jeby, úplně neuvěřili, tak já to kámo rozbiju tady. Tak jedem, chlapi. No tady s váma, halo?
Ne, ne, nejseš. Nikdo nemluví najednou. Ty vole, on, proč on jel rovně debil? Taktický mlčení. Kamu, kam on jede zas? To ty na to parkovisko. No tvý máme. Mhm. Kamu, nemám nabito! Ty pičo, on je tam dal točenou! Let's go, let's kamu, go, fakt za rok, boost! Jeď auto! Jsi taky rozjede, ty ve, než si řekne si, že tady, ty vole, pojedu! Kámo, to nej... Kámo, kámo tak tohle nikdo nikomu nedával, jenom to, zase mě! Kamikaze, vole. U mě. Jsem měl warm-up totiž první hru. Proč nestřílim? Do piči, kluci mě vydálo. Ale krávo. Fakt jsem se snažil. No byla diskotečka. Všechno vedle, Bohotě. Diskotečka trošku. Kamo! To tady postav ten jeřáb. Kamo, on je dole, že? Prase. No, ještě by byl nahoře, ty vole. To kdyby si dal po druhý tady toho, tak bych už fakt byl nasraný, Bohotě. A jsem bych to jako vypnul. Ty vole, šurinej ten běhal. Ty vole, fast two možná trefím. Oh! Vyhýbám se, ty pičo, to zvládnu vytočit, to zvládnu, dobrý. Já ty bojuju sám se sebou zatím, jakoby. Je v tým. Tu si jdu. Jo, tak já jsem si teď rozstřílel tady někam úplně jinam. Je. Kamo! Ty jsi šurák, ty vole! Za to spolíhal. No, já jsem... On tam přistál, vole, a žádný stříle takhle neferuje! Yes. Let's go, Cuky. Mířená, ty vole, mířená. A jdem, jen. Kde? Ty vole, na druhé straně. Ty píčo, kámo, úplně, ale... No, to znám, ale... Kámo, to znám, vole, good luck, vole. Super. To tam dojedeš a v tu chvíli tě zabijou, věř mi. Zabijou, takže o sobě pochybuješ, teda jsem slyšel. Jo, pochybuju, no. Píčo, most dast, kurva. Kurva, já jsem držel špatný tlačítko. Dobře, mu tak mostu, debilnímu. Kámo, fakt? Kdo jsi tam vyslal, chlape? Kámo, spavnul se aspoň někde normálně? Spavnul se blíž teď, hoši, je to piči. Tam má checkpointy, to cítím. No, tady bys to viděl. Pozor, benzínka, opatrně. Tak, dobrý. Mám ho. Kámo, ale vy jako sorry, ale vy mi jako nejvíc dáváte ze všech, co jste tady byli. Cuky se mutnul. Amatér, jsem to vzal už. Už mi to znelítá. Op. Byl docela profi otočka, ty kokot. Uhni lampo. Ak. Ale to jsem píči tady. Co jsi teď říká, vole, proč nemluvěj? Zřídil jsem se. Kurva, proč to nejde? Jeď, Jondo, jeď, Honzíku, prosím. Dobrý. Krávo, co mě zničilo? Dobrý. Ne! Let's go. A co když nemluví ten debil? On si tam raduje sám. Kámo, to kde mě to spawne? No, co si spawnuješ? Kámo, já jsem celou dobu mutlý, já říkám, on se soustředí. Kámo, to tam nedávejte, prosím. Jak jsem tady byl jako čurák, vole. Vojebal mě. Ty pičo, to vybuchuje u něj furt. Ty pičo, jde pod most. On se soustředí úplně. Yes, mamo! Jak se tady byl jako čurák. Jsi tady celou dobu, ty debile! Ale ne jak čurák. Oh. No. A poslední checkpoint noší. Dejte mu, chlapi. Já jsem čekal, že projede. Kamo, mě to otočí, pičo! Já bouchnu, umírám. Zariskoval jsem moc. Yes! Yes! A pak, že ho to nespavlo blízko ještě docela tohle. Ono jako. To spawnovalo všechno docela blízko, ty vole. Ani píču, já jsem byl furt pryč! Kámo, on měl nadržování v podobě checkpointu. Kámo, ne, já jsem byl furt pryč, já jsem byl kámo furt návštěvník, jde prdeli. Jo, no jasně, jo, vole, takhle jasně nemáš, vole, takhle! Zaplacený přesně to máš! Kovko kotinůvský! Máš to zaplacený, vole. Checkpointu 15, když máte vy 0! Já jsem měl 13, vole. Dámy a pánové, díky 14. Moc, že jste koukali tady to videjko, pokud se vám videli, dejte lajky, komenty a budete za to moc rád. Všichni důležitý máte v popisku, jako třeba můj merch, bude stát si ho pořídíte, nebo tam taky máte samozřejmě hackery, který máte na Levno Shopu. Kdo má víc skillů než Mori? Haha! Kdo to vyhrál, ty debile? No to je úplně jedno. No právě, kdo byl druhý na měsíci? Já? Ha, debile, nevíš to, co? No, protože já jsem byl první, ty píčo. Takže jste krásně, hackery máte na Levno Shopu, mějte se krásně. Ahoj, papa, ahoj. Čus. A debile, faster porená, fast, já frása prohrál, lololololol. Fast, já prohrál, boho, ty, teď mu smrdí nohy. A debile, faster porená, fast, já frása prohrál, lololololol. Fast, já prohrál, boho, ty, teď mu smrdí nohy.